Takže jsme tu znova, jsme tu opět znova po týdnu, po čerpání týdnu, po skinheadu, po těch hajzlů. A teď tu máme velice vážného hosta, Patrik Rytmus Vrbovský. Čau, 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 kámo, čau. Jak je? Ale jako jde to, že jo, kariéra frčí, peníze se skýpou. Jasný. Chápu. A co jiná, co jenom bylo tak jako, nějaký ty ženy máš, nebo kluky? No, tak jako kluky mám. Jo, tak vyzerám. Lukáš Vistur, víš? Ty vole, jo. No, ale dobře. Malinký hubenej a nemá velký no. Jo, nemá no, to je pravda. Uvidíš se nebo to bude, jo? Nebudem se o tom bavit. Nebudem se o tom bavit, to povídej se o mý kariéře. Tak jak jsi začal, jak jsi dostal tak daleko? Jak jsem začal, minus na sem jako kuchyňický kluk. To vím taky, to jsi, to tebe říkal dělí. Ano, no a prostě, že jo. Nebudu skládat cigánský písničky. Prostě ty truky český poslouchají rap. Tak jsem začal skládat rap. A prostě frčí to, peníze se si zbou. Ženský, auta, prostě všechno. Já si žiju. Jo. Ale prostě lidi mi nadávají, jak se to chovám. Ale když jsem byl malý, byl jsem hudý, neměl jsem nic. Teď si to užívám. Je to všechno tady. Jo. Jo. Ty džber. Ne, ne, tak teď si mám povídat, jestli máš nějaký nový song, nebo jestli chtěl něco udělat. Vydávám album. Nový album, jo. Ano, 20. února, příští věci. Hezky, to už za chvíli. Ano. Za kolik ho budeš ti prodávat? Na co máš tu písu zase? Na skiny. Ty vole, tak tady vidíte. Gold roku 2017. To je vole Revolver. Nebo Revolver 2017. Tady je Gold 1911. A to je 12, ne 9, takže dávejte si na rytmu do baru pravidu bacha, než vás tady odpálí. Ale to se vole. Hele, takže, jak se bude jmenovat album? Pro koho jako speciálně bude? Jestli pro Daru nebo pro Jovanu? O, bude to pro Jeříku, že jo? Ty máš asi jinou, jo? Já ti říkám, ženský se ženo. Jasně, ale jako, ty už nechodíš za mnou? Ty vole, já na ní seru. Proč? Vypadá jak chlap, ale má břišňáky, vole, já jsem tu nějak prase. To je pravda. Já to vím, nejsem nebyl, ty vole, ale má dobro. Jo. Jo. Ale jdeme se bavit o něčem jiným, já holky teď neřeším. Jo, ale překvapí, ne? Přesně, jo. Já jsem taky to věděl. Dobrý vlub, vole. No tak jako, jak jsi tak dostal prostě, jako, jak to, že jsi se rozhodl zpívat? Já? Prostě vyrůstal jsem jako kuchyňský kluk, ale když mi nadává, jak si to choval, tak jsem prostě začal. Začal jsem a teď si to užívám, takže mám všechny v píči. Ty chápu. Jo, chápu, to mám a taky. A prostě nevím. Ta kariéra zašla tak, protože jsem cigán, jo? Jsem cigán. A nebudu skládat cigánský písničky, když to poslouchá jenom starý cigáni na ústecku. Má pravdu, má recht. Jo. Je to přímo želenický typ. Jo, takže já jsem prostě začal skládat rap. Protože trubky poslouchají rap a trupy, které na světě hodí. To máš pravdu, třeba tamhle na tom záchodě je hodně trubek. Přesně, jo. To chce mega mysl a velký srdce. Přesně tak, ten muž má recht, na něj si nikdo nemůže dovolit šáhnout, na něj zomrl nos. No takže, poslouchejte, jako, slyšel jsem o tobě pár výjimek, nevím, že jde pravda, že Dara je těhotná, nebo není těhotná, nebo... Jako byla, že jo, ale ne se mnou. A s kým? Mojím psem Reggie. Ty vole, tak se dobrý. Mě pěkně nasral, vole, se mu už jízkou volá dobrý. Tak to máš potom dobrý, hele, tak, ty, kde ty vlastně bydlíš? Já? Když jde, Diamondka. Jo, jo. Tak tam mám takovou chatu. Jo, taková menší chatka. No, na ústecky. Jo, a venku máš záchod, ne? No. Jo, tak tam, to tam byli moje mama naproti. Jo. Jo, já už vím taková... Jedno, já vím. Jo. Kamarádi, hodně dobrý kamarádi. Jo, jsou. My dva, myslím. Já vím. Jo, jsem. A ještě, co, nemám čas, vole, nemám čas. Ukaž ti hodinky, ty vole, vidíš ty hodinky, to jsou... No by ty jeho Rolexky nebo Gucci, on prý za jeden briliant dal 5 milionů, já nevím, jestli to je blbost, možná je to tím, že bral ten důchod nebo co, já nevím, co mě tím kůže. Já nebral důchody, byle, vole, a sklidni se. Ale sorry, jo, vole. Já jsem Rytmus, dávej si pása. Ty jsi Rytmus bar fraju, kapu den na veru. Já ti chápu, já... Dobrý, vole, ptej se, mám zlato. Kde teď jako, kde je tvoje rodiče jako teď, jako budujou tu školu, jsem si šel Karlovou univerzitu jako překoupit. A co jsi znal, kde ty piču? Ne, že tam šla ta Ružena nebo co ne?
Jo, myslím tohle. No tak jakože jo, hele. Rodiče prostě chtěli, aby se ty děti dneska učili. Já se naučil, já začal zpívat, já mám kariéru v pořádku. Ale co třeba tvoje děti? Tak moje děti. Co třeba nějaký cigáru děti? No já děti. Takže měl... prostě oni posílají autobusy třeba do Děčína, jo. A prostě vezu já do Karlovy univerzity. Prostě tam se učí. Mezi dobrýma lidma, učitelama, všechno. Mají dobrou stranu, všechno. No. Dobrý knížky, nový všechno, chápeš? Jo, jo, tam je to pěkně drahý na ty Karlovy. Ale tak jakože jo, já do toho teď hodně investoval. Kolik? Asi 15 milionů. Co jsi vzal odkaď? Odkaď? Tak, Dara šlapala, ne a tak. Tyjo, já jsem to taky četl, já jsem se teď chtěl na to tebe zeptat, jestli to je pravda. A proč je tak, no to nebylo blbečku. Ale bylo to na Blesku, vole. Teda nebylo na Blesku. Teda na Hromosvodu, teď na Hromosvodu to už vůbec a nebo na, vlastně na Deníče. Ne, nebyl to. Teda aha. Ne, nebyl to. OK. Ne. Šmerzí ti noha. Jo, tam to bylo. Přesně tak. Jo. Hele, nevím, jestli máš jako zájem, mám, zavisím pro tebe prostě práci. Jakou práci? Pasák. Pasák, jo. Můžeš to lidi vydělávat férem. To je to ti seru. Nechceš. Já rád rap. Rap. Jo. To budeš nepovolat, tím bude ti pás. Ne. Já rap. Takže bys, pána. Já rap. Takže ti by rap. Já rap. Takže ti jsi rap. Já jsem rap. Ty jo, tak to je dobrá práce. Dobrá práce. Hele, tak zaspírám song. Ne, nemůžu. Nemůžu. Proč? Až teď? Prosím tě, jenom tak, jo. Nebudu zpívat, sorry, vole. Tak jenom, jo. Jo. Já mám z Patrika Vrbovskýho. A uvidíme se s ním příště, možná s Tomem Popovičem. Tak jo, lidi, mějte se, čau. Čau.